Harenda. Hudební klub Českého rozhlasu Ostrava. Hezký podvečer na vlnách Českého rozhlasu Ostrava. Je tady Harenda Live. Klubový pořad pro všechny milovníky muziky nejen rock'n'rollové, ale i folkové, punkové. Zkrátka tady nemáme žádné hudební mezery. A co navíc, všichni muzikanti, kteří zde přijdou do našeho studia, si musí přinést hudební nástroje, protože něco zahrají. Pokud jste si už zvykli, tak samozřejmě nás můžete poslouchat na vlnách Českého rozhlasu Ostrava, ale také nás můžete sledovat na kanále YouTube Českého rozhlasu Ostrava, kde celý pořad vidíte i obrazově. Kapela je nachystaná, jmenuje se Degradace. Nejsou to zas tak úplně mladíčci, ale vypadají zatím pořád ještě dobře. A já jsem si na začátek připravil takovou historku. Bylo to tuším někdy v roce 98 nebo 99, chodila ke mně na bicí nástroje jistá Lucie K. A na takové ty klasické předehrávky, které v Zušce jsou, mi říkala, že si přivede kluky, že má takovou kapelu a že něco zahrají. Tak já jsem říkal, samozřejmě, to já jsem rád, to bude fajn. Tak kluci přišli, byla zvukovka, zahráli perfektně, jako šlapalo to celkem. Ale říkám, ty kytary nemáte úplně naladěné, víte co, já tady mám ladičku, já vám to trochu přelíznu, ať se vám to líp hraje. No to jsem neměl dělat, protože chlapci ty písničky potom již nepoznali. Měli ty kytary nějak zvláštně nenaladěné, ale drželo to pohromadě. Po naladění zkrátka bylo trochu zlé, ale to si myslím, že už je minulost. Chlapci jsou nachystáni, mimochodem máte naladěno? Já tady totiž jednu ladičku mám, že bych vám to přelíznul. Já myslím, že je to v pohodě, takže Tommy, Rudy, Alek, Rob, Degradace a Jailhouse. Všechno zdá se, jak špatný sen, roste výzvou. Každej sál, všichni krom, jeden kriminál. Tahle noc, tenhle den, všechno zdá se, jak špatný sen, roste výzvou. Každej sál, všichni krom, jeden kriminál. One, two, jailhouse, baby. Jako oni, stejně i my, našli jsme únik z reality, tak jako jim, stejně i nám, už nepomůže Bůh, jenom kriminál. Oh, one, two, jailhouse, baby. Oh, one, two, jailhouse, baby. Jailhouse, baby. Thank you.
Kapela Degradace, Jailhouse, Baby a pravý nefalšovaný rock'n'roll na vlnách Českého rozhlasu Ostrava v Harendě Live. Kluci, s tím příběhem, který jsem vyprávěl před první písničkou, kdo vlastně v tu dobu se okolo toho zámotku kapely Degradace vyskytoval? Tak byl jsem tam já. Já jsem přišel na harmoniku, on mě vzal ze základní školy. Hrák se potom nějak v té době právě objevil tam. A pak tam byl ještě Sid a ty další členy už si ani nepamatuju. To byl takový rodinný podnik, tenkrát tam byl každý. Je to více než 20 let, co už hrajete. Umíte si vůbec představit, co byste těch 20 let dělali, kdybyste neměli kapelu? Jo, já bych asi hrál floorball, nebo bych sportoval nějak. No, tak to radši nechtěj vědět, co bych dělal já. Kapela mi docela pomohla. Takže asi to zaplňuje dost velký kus toho života. No, značný. Ale nelitujeme toho. Ještě navíc u toho rock'n'rollu v podstatě je to by jakoby i taková jakoby životní filozofie. Trošku máte na základě toho, co hrajete, i své názory na svět a tak. Tak máme. Každý své názory. Jo, je pravda, že díky kapele jsme se dostali i docela do zahraničí, jako v posledních letech zejména ty kontakty prostě z muziky, kde bychom si v životě nepředstavili s těma kapelama si zahrát, tak dává to hodně člověku, jako splněný sen tak trochu. Jste spokojeni, ale co říkáte na současný svět? No, tak jako minulý rok bylo peklo, to asi pro každýho, to je jasný. Ale prostě zejména si myslím v té kultuře, nejenom pro umělce všeobecně, prostě sedět doma, nemoc dělat svoje umění, prostě to sebevyjádření chybí, člověk spadá pomalu inklinuje k nějaké depresi, ale to stejný pro lidi, pro fanoušky, prostě, kteří jsou zvyklí chodit na koncerty, najednou sedí doma, jako to psycho. Někteří škarohlídové tvrdívají, že rock'n'roll je už jako po smrti. Co si o tom myslíte? Souhlasím s nimi. Lemmy umřel, tak... Ale tak zatím je tu Iggy, tak je to. Přesně tak, ještě je tady Iggy Pop. Jasně. Jak se žije s tím, když je rock and roll po smrti? Tak vzpomínáš hodně. Vždycky říká kamarád z Prahy, jako Miky, zdravíme, tak říká, tak poslechneme si nějaký ty mrtvoly. No, je to smutné, ale ne, my už jsme se s tím smířili. Důležité je být asi v klidu, že? No, ono to patří k životu tak trochu, teď už to bude všechno jenom umírat, jo? Takže důležité si zachovat optimismus asi trošku. No, tak já myslím, že to zvládneme, zkrátka všechno bude fajn, si teď dáme a milí harendáci, jdeme na to. Všechno končí, nebudeme se.
co říci, tu víru v sobě pořád mám. Zase bude dobře, všechno bude fajn. Vždycky nejak bylo, vždycky nejak bude. Zase bude dobře, všechno bude fajn. Starostný sen, nechceš, aby skončil, a chceš dál snít. Kdyby na ně je umřít, a nedej si jen vzít, boji jako pátle, ty pořád dál. Pořád dál. Vždycky nejak bylo, vždycky nejak bude, zase bude dobře. Všechno bude fajn, vždycky nejak bylo, vždycky nejak bude, zase bude dobře, všechno bude fajn. Posloucháte Český rozhlas Ostrava, klubový pořad Harenda Live. A dneska tady máme opravdu rock'n'rollovou kapelu Degradace z Ostravy. Pánové, 20 let jste slavili, to bylo v roce 2019, že? Pěkné věci je možná fajn si připomínat, tak ještě ten koncert ve vás nějak dohasíná, protože od těch koncertů pak mnoho nebylo asi od té doby, že? Bylo jich pár, no. Asi. Je pravda, že si to můžeme dokonce pustit na YouTube, ten záznam, takže tam vidím, že jsem byl o 20 kilo lehčí. Srovnávací věc. Kolik, že vlastně kapela stihla alb za dobu svého trvání? Já myslím, že 6 a teďka jsme připravili 7, které vyjde v březnu 2022. No, na jaře asi. A tohle byla právě jedna skladba z těch novějších. Z toho nového alba. Připravovaného alba, tak. Když to srovnáte s těma úplně prvníma písničkama, které kapela hrála, je tam něco ještě podobného? Co je to pojítko? Co vlastně tam drží dohromady? Je to pořád Ano. To máme v každém přesně jako poznávací znamení naše. Wow, takže... A takový ten... Něco tam je, teda aspoň to říkají lidi vždycky, že si tam něco udržujeme toho svého, nevím, co to je. Třeba Martin Roženek ze studia, kde nahráváme už třetí desku právě, tak ten nám říká, jako úžasný muzikant, taky zdravíme, tak ten nám říká, že máme vlastní podpis, že to taky nechápe, že kterýkoliv aparáty nám půjčí, tak prostě to pořád hraje stejně. Zkrátka je tam takový ten pocit té degradace. Ten falzet. Ano, ale novou desku jsme nahrávali si sami tady u Roba v jeho domácím studiu. To je pravda. A u Martina jsme dělali jenom zpěv. Tak... Jak to je, když si to točíte sami doma? Já to trochu znám, ale možná někteří posluchači by to třeba rádi slyšeli. Tak je to super až pro toho, kdo má s tím nejvíc práce. jednak nějaká supervize, nebo máte prostě právo veta, když někdo řekne, že
to není dobrý, jako tak všichni s tím souhlasí, nebo si všichni dáte... kromě mě, jo. Nebo si dáte do tlamy ještě taky třeba, jak to funguje? Ne, to ne. Ty časy už jsou pryč, doufám. Ale bývalo to horší, když si to je pravda. A ten zubař je taky dražší dneska, všel, než to bývalo. Jo, no. Takže hudebně v podstatě hrajete pořád rock and roll, že? Tam není nějaká zásadní změna. Kdo vás v podstatě nejvíc ovlivnil na začátku, když jste začali hrát? No mě Clash. To byl můj takový. Dodnes je. Mě vlastně nejvíc ovlivnil on, protože on mě půjčil ty kazety. Jo, ale jako když se vezmou ty vlivy, tak asi bylo nám stejně zhruba tady s Rudym. V těch 17 prostě jsme začali fakt poslouchat tu scénu kolem CBGB. A prostě ať Ramones, nebo i z New Yorku, prostě Max, Kansas City, tak Johnny Thunder, New York Dolls, ten Iggy, co už tu zazněl, tak Stooges určitě, perfektní kapela. Dokonce byl s ním na pódiu, se může pochopit, v roce 2004. No, speciální host. To, já mu zaviděl, jako byl v první řadě, jako blbou paličku, a on si tancuje s Iggy Popem, jo, před nahodu kvasu někde na Slovensku. No, stalo se. A to je jako i ten zahrádkář, jo, myslíš, Iggy Pop? No, to. Řetkve. Udělá. Takhle možná jednou všichni zaměstnanci rock'n'rollu dopadneme. No, to doufáme právě, to doufáme. Když pak to maso nepokoušeš těma zubama, tak to bude na té zelenině. Dobrá, kluci, já mám takový nápad, že bychom teď si dali rovnou dvě písničky. Ta první se jmenuje Je mi zlé a druhá Máš svůj svět. Degradace. Shut up!
Posloucháte Harendu live a naším dnešním hostem je pravá a nefalšovaná rock'n'rollová kapela Degradace. Pánové, rock'n'roll to je taková cestovní záležitost. Jako to není prostě hrát každý den na jednom místě, to tak možná mohli Beatles v Hamburku chvilku vydrželi, ale rock'n'roll to je takový binec na kolečkách. Tak kde jste už byli nejdál, kdybyste to jako na mapě dali ten prst? Siena. V Itálii. Italové nám to nevěří, protože do toho města je zakázaný vstup, ale my jsme si tam dokázali vyhendlovat nějak jako vstup s městem a pak se jezdilo jako pro kapely. V noci. Pro kapely, pro kapely. Ale Italové nevěří, že jsme tam hráli. A co na vás Italové říkali? Gráce, degradáce. Říkali, tady máte 200 a vypadněte, policie už jeden. Je pravda, no. Jsme trošku porušili noční klid. No. Jsme porušili noční klid a pak říkal 2000 € pokuta, tak jsme si říkali, tak my si sedneme radši. Janko. Nějaký zájezd na britské ostrovy, kde by možná se to slušilo a patřilo? Byl, ale teď už ne. Ne, je pravdou, že tam zase třeba kapela Chelsea, hrávali jsme spolu víckrát prostě a Matt Sargent, vlastně baskytarista téhle kapely, bývalý baskytarista Sham 69, tak je náš dobrý kamarád, já tam spávám v Londýně vždycky u něho. Taky zdravíme, hello Matt! A oni nám vlastně oslovili nás, ale uvidíme, jak to situaci dovolí, že v rámci jejich, nebo oslav zpěvákových, kolikátých narozenin? 70. Už je takový starší kousek, 70 let, ale žije pořád, takže bychom tam vystoupili s nima. No. Mně se zdá, že už to bylo, ale minulý týden nebo tak nějak. No, možná už to bylo. Tak už to asi nestihnete zřejmě. No, bude nové album, tak určitě bude nějaká šňůra, nějaký hezký zájezd. Máte už takovou, jako za těch 20 let už to máte vyzkoušený, jakože že od někud vyjedete a teď tady se zastavíme, tady je to super, tady to bude výborný. Benzinky. Máme svoje místa oblíbené, no. A takové no. 2-3 kluby, jako kde to máte nejradějc? V Česku nebo zahraničí spíš? Kdekoliv. V Česku. Tak jako mně osobně se perfektně, nevím, hrálo i v menších klubech, jako nemusí to být vyloženě nějaká velká sláva, ale třeba klub 15 minut v Olomouci, tak tam je to příjemné. No, jako. Tam je to fajn. I ti lidi jsou docela živelní, šlape se tam po stropě a tak. Takže, tělo na tělo. Jako, je to dobrý, jako. Já nevím, na baráku se mi hraje dobře. Takže doma, všude dobře. Doma. Ale je pravdou, že asi nejluxusnější klub, kde jsme hráli, tak to bych nevěřil, v Maďarsku, v Budapešti. Byl takový ten... A který to byl? Ne, nevím, on vypadal jak jeskyně trošku, ale... Ne, lepší byl ten druhý. Ten v podzemí? Mhm. Ještě byl jeden v podzemí teda, tam byl trošku trapas takový. Kuplung? Já nevím, jak se tak, to... Ale jako tam nás to docela překvapilo, no. V Maďarsku. Vídeň potom má super kluby. Tam se nám hodně líbí. Nějakou píseň maďarsky asi nemáte? Něco od maďarsky Omegy. Maďarsky moc, nevím, že Eger Shigetre je nějak to na zdraví. I když jako maďarský kapel je spousta, tak, výborný. Ale ve Vídni, tam je perfektní arena. Arena Basel je prostě, to je top. I prostě si myslím to prostředí, prostě ti lidi, jak tím žijou, jo? Taková klubová scéna, fakt to je asi jedno z nejlepších míst. A nějaký nejbližší koncert, řekněme tak třeba druhá půlka listopadu, prosinec, leden. V listopadu hrajeme v Litoměřicích, myslím, že 12.11. v Litoměřicích, klub Baronka a potom v Praze 11.12. Rock Cafe se švédskou kapelou Perkele. Takže kdo bude v Praze a v Litoměřicích, tak už je na Degradaci. Milí harenďáci, my se musíme rozloučit, protože náš čas se již naplnil. Je před námi poslední písnička našeho dnešního podvečírku a ta se jmenuje Nic netrvá věčně. Degradace. Hezký zbytek večera. Okolí tě nechce, nikdy to neskončí. Opakovat všechny tyhle výroky. Tohleto kliše nás jisto jistě zabíjí. A hodiny pomalu 12. odbíjí. Kde může trvat věčně? Proč si naláváš, proč to chceš? Žijeme pro jediný moment.
odletět na křídle. Nemám už sílu, energie života se vytrácí. Kašlu na víru, zemřeme, se je jako žebráci. Věřím, že předtím ještě zažijem pár věčných děl. Je pak radní slunce, pustí teplo do našich děl. Víc nemůže trvat věčně. Proč si naláváš, proč to chcem? Žijeme pro jediný moment. Odletěj na křídla. Na Prahu stojím, vysvobozen ze všech pán. Mám strach, snaha byla na nic. Dál pomalu umírám. Ze všech snů jen prach a popel. Hudba je mi přísahou. Tímhle zvonkem se neloučím. Tak pozběte mě s kytarou. Oh yeah. Nic nemůže trvat věčně. Proč si naláváš, proč to chcem? Žijeme pro jediný moment. Odletět na křídle.